Takže společný jmenovatel majitelů e-shopů, marketingových ředitelů a brand manažerů je ten, že řeší otázku, jak snížit náklady na novýho zákazníka a potom zvýšit pomocí retence opakovaný nákupy. Já k tomu možná přistoupím ještě ne úplně ze specialistického hlediska, ale u klientů mě dost často překvapuje, že oni nemají tady tu odpověď na cenu nového zákazníka. Oni si měří nákupy nebo PNOčko nebo ROAS, ale vlastně neznají procento nákupu, který u nich jako je od nových zákazníků. Takže v první řadě bych určitě doporučil to vlastně doměřovat. V ten moment, když to doměřujeme, tak je tady spoustu věcí, které se dají jako ovlivnit. Za mě asi pokud se bavíme čistě jako o specialistické práci, tak dají se dostat do systému i konverze ve výslovně, který říkají, že je to první nákup. To znamená, že pokud odejde konverze, systém se může podívat například na e-mail do databáze a na základě toho poslat tu informaci o tom, že ten zákazník u nás ještě nenakoupil. A může tomu dát vyšší hodnotu nákupu, protože je to ten první zákazník. To je nějaká základní optimalizační technika. Ale myslím si, že to nejdůležitější je vlastně upravit to sdělení. Co těm zákazníkům říkáme, protože spousta firem jede jenom PNOčko, nějaký ROAS, mají puštěný PMAXky, ale vlastně těm lidem neříkají důvody, proč jako nakoupit jiný než cena.